kam jsme to přijeli? Seoul National University. Tady máme transfer na trojku. Něčo mi jedou. Hele, a tady je síť, počkej, síť metra ještě. Jo, stíl. Tak tady je síť metra. Počkej. My jsme tady. To je strašný. Kde jsme my? Jsme tady. Ukaž prstem, tak, kdo vidí tady. Ale měli bychom jít. Okružní trasa, zelená, vidíš to, dvojťa, jezdí dokola. Měli bychom jít někam tady, jestli tam vidíš tam někde Angúk. Jak? Angúk. Nevím teda. No. Až tak nahoru? No, nevím. Tady, Angúk. Jo, takže to je silně přestupní, jo? Nebo takže my jedeme, počkej, kdo myslel jsme teď? My jsme tady. Ježiši Krista, taková dálka. Tady daleko jedeme, no. No dobře, tak jedeme. Jdeme. Já si ji vyfotím, to si taky. Ta zelená je tady okružní, koukám. Přestup, hele, my jsme tady, ale reklamy všude, ale tady. Vám, že my jsme ještě s reklamama pozadu. Jo, to jsme, to vidím tady. Tak kudy? Kudy jdeme? Tady, šup. Trojka, jdeme dál. Co ještě dál? Ještě po tady jsme? Tady dolů, no. Co? Že jsou to zase obě nástupiště. Ano, výborně. To už tam budeme. No to je jedno, tak žádný spěch. Tady máme linku. No a odkud teda, já tady jde z dole, no. Když tam prstem na hodu, kamže to jede. 340 na 328. To je 10 stanic. To ještě víc, ne? No nevím, víc to dělá. Přijíždí protilehlej.